oči velké jako pralinka, účes vrabčák, nos jak knoflík a ta malá pusinka. Šlape si to, že vláto, ruce v kapsách, nedbá na to, tamhle gábinka. Podívej se, to je holka senzační, chodí v keckách, nápady má legrační, hlavě mívá pod ofinkou zlatý pásek stočený. Asi tuší, jaký sluší, koukám na to, stojí za to, tahle gábinka. Moc se mi líbí, za ní teď slíbí. Jupi, Gábinka je na světě, jo. No, říkala. Já myslel, že se tady byla podívat už na ní. No byla, to jo. Že jo. A hnedka říká, jestli ji může rozbalit, jestli si může pochovat, říkala. No tak to je hezky. No. To točí. Myšičku. Jsem po jídle, řekni, viď, no to mě. Teďkon mám plný pupíček. To jsou křivtíky. Ahoj, dobré. Je dobře. Krásně, no, já vůbec nechodím ani na to kontrolní vážení. Jo, tak to je dobrý. Předtím jsem budila co 2 hodiny a každý kojení jsem chodila na vážení, aby věděli přírůstek. Teď jsem bála 2x. No, takže... No, Stačí 2 holčičky. Honza říkal, že stejně do 3. by to byla stejně další holčička. No, jako my byli 3 holky. No, teta, to určitě taky chtěli zkoušet. Kluka, viď, vaši? No. Jo, ale hele, byla se opravdu pořád popliče. Když jsme se byli podat na barunku, tak ta spínkala ani se dá, aby se nebo, jestli po tom jídle, jestli to tam já rovná myslím, trošku v tom příšku. No ne, teďko no. Fakují, teď košile jsou tak strašně to, takový silný. No. A co ty prsty, obličej? Teď si podpírá hlavičku. No. To je strašně dobré. Koukej, jak malinký, vy, no, ty podívej, když to srovná. No, a že má velkou hlavičku. No. Mně přijde, že má... To je po mně. Já jsem prej měl velkou hlavu taky, viď? No, jo, připorodila. Přes 4 kilo. Jenom hlavu jsem měl 4 kilo. Viď? Jo, to jsou starosti. Podívej na mě, baf. Je tady spolu ližovat. Gábinka. To stačí, víc. To stačí. No, budeme si do ruky, nebo jak? Jo. Tak já ji tam dám, páči, já z toho. Protáhlo, víš? Takový klidně, ne? No. Tak vůbec nevěří. Mega moc. Koukneš se ještě, potřebuješ očička. Jo. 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 Až nám ukáže. Aby na tebe nefoukalo tady, vy? Máš těžký očičko. No a vy. Řekni, kolik, takže je 1,5 dne? Co, 1,5? Počkej, dneska je sobota. Už, tak to už je 2,5 dne už? No panečku teda, 2,5 dne, však už si pěkně vyrostla holka. Je dobře, že? Nemáš studený mesánek? Nemáš ručičky? Taky ne. Je to dobré. No jo, loučíš se s dědou, viď? Ono se jí nechce ode mě. Tak se koukni ještě na babičku.
Mě se zdá studená, já si nemůžu pomoct. Úplně teplý ručičky nemáš. No. Jo, ona kouká. Ale má otevřené oči, oko a mrká po mně. Gábino. Gábinko, tady. Já tě vidím. Moc se mi líbí. Za ní teď slídím, její přijdu, je na ní vlídný. Moc se mi líbí, za ní se pídím, už se zas blíží, cestu mi skříží. Podívej se, jak se nese Gábinka, Gábo, Gáby, volá na ní maminka. Taky tuší, jak jí sluší, že už není malinka. Koukám za ní, nemá stání, je moc pěkná, pozor na ní, tahle Gábinka. Sýr. Gábinka umí taky sýr? Neumí, nemá sloupky. Nemá sloupky. No jo, nemá. Teda už zase spinka. Ale. Kuk. Kuk. No. Jedno oko. Včera byla vzhůru. Skoro od 10 do 12 asi. Pane, jo? Jo, jak já jsem byla pryč. Pojď, jdeš ke mně se pomazlit baru. Pojďte ke mně, holčičky, pojďte. Pojďte ke mně, holčičky. A pojď se opřít. No teď jste hezky. Ještě jednou. Sýr. Musíš jít k mamince. Pojď ke mně, pojď tady. Pojď tady ke mně. Mám celý pusu, Baru. A zdraví ti přeje Barunka a pusu. No to bylo hezky. Moc děkuju. Ahoj, ahoj. Co to je za opičku? Co to je za kaškárka? Někdo tady dělá bláznoviny. Za flígr tě držím, abys nám nespadla. Nespadne. Jsou 4 týdny. Jo. No to je to hezky. Pokače. Jej. Nevyplazuj na mě jazyk. Nevyplazuj ho. No.
Dvě holky tam máme. Sundáme čepičku. Tak. Čekej, tebe tam nevidím. Druhá noha. Máš ji ráda. No to je dobře. Zapnáme ji do křesínka. Ano. Nožičku, no dej tam. Kdo pak se to tady směje? No? Obě dvě. Kdo pak to tady je? Gábinko. Tak, špičku udělej z nožičky. Špičku. Ty neděláš špičku. Špičku. Udělej špičku. No, jajaj, něco se nám nelíbí. Asi to zpívanky, já ještě tady spíš na pokoju. Jak polož, teď na tebe nevidí vleže. No, teď otočit. Tak kouká, teď se kouká. Šupka. Ne, jako otočit také. Už je takhle správně otočena. Hezky hraješ, no. Co to je za skladbu? Co to je za skladbu? Gábinko, ta hezky hraje, vy? Barunka, že? No. Zavřeš oči, že si umíš šáhnout na nos. Ukaž. Neumí. Musíš mít zavřený oči, ale. Zavři oči. A kde máš nos? Tady. Zavři oči. Je, vedle. Tady. Počkej, kolik ti je? To je kolik? To je dva. A kolik ti bude? Takhle. A to je kolik? To jsou tři? Tři roky. A kolik je mamince? Jedna, no to je pěk. Tak. Jeden. Je to těžko, viď? To máme tady. No, budeš znovu. To by zaskočilo. Ježiš, ty chudinku, polikáš furt, no. A už je to dobrý, víš.
Už je to dobrý. Ty už chceš mluvit, viď? Tam máš běhá. Tam máš běhá. Děkuju, Deňa, na stůl, prosím. Dej, dobrý, ale na stůl, se pak vezme. Gabi. Gabi. Ahoj. Má dvě brejle, dvoje brejle, viď, tam máš. Co to? Něňa? Jo, každou zajímá mobil, viď. Gabi, to je legranda, viď. Vak. Jo, to byl nosánek. Žehličku máme. Žehli. Musíš si to ale srovnat to prádlo, Barunko, hezky, jako maminka, když žehlí. No, srovnej si to prádlo hezky. Já jdu na čajíček, jo? Pořádně. Aha, výborně. Dávej ten prst, furt cuma. Za prvý ho dáváš strašně daleko. No. Jo. Počkej, až bude mít zuby. No, udělá tak tě chramst. Kousne tě. No? Nebude mít zuby. No to bude. Ne. No bude. Bude mít zuby. Nedávej ten prstíček, Barunko. Ne. Ona si pak myslí, že dostaneš něco, že dostane něco kýlu od tebe. No, z prstíčku nic. Bububu. Bo. Teda udrží dlouho hlavičku. No, extrémně dlouho. Ona, jsem koukala, že mají vydržet v tomhle věku třeba jenom minutu a ona vydrží třeba 3-4 minuty, jako vydrží fakt dlouho. To bude sportovky. Hele, nechce, ale dudáčka. Podívej, jinak by si ho vzala, Barunko. Tak ho nemusíš dávat. Nedávaj. 2, 3, jak to je dál? 1, 2, 3, 4, 5. Tak ještě jednou. A 1, 2, takhle. 1, 2, 3, 4, 5. No. No, a co dobrý. Má, co má děda za auto? Děda Petr. No? Co má děda za auto? Takhle schováme ucho. Ano, schováme ho. Ať nám nekouká. A ať nám nekouká, ty ten je. A kam ten jazyk vyplazuješ? No. A nemrať to čelíčko? Nekarabat to čelíčko. Nekarabat ho. No. Musíme to tam srovnat, viď? Musíme to v tom říčku srovnat. No jo, jsme se napapali. Napapali jsme se pěkně. Tak strašně rychle ulítne, přesně. A ona ještě tak voní a ona tak jako... Už se nám půjde a miminko. No, myslíš, jo. Už se nám půjde a miminko. Miminko, už nejsi. Ale má jiný tvar hlavičky i trošku. No, ale s něčím si jsou podobný, ale... Jo, to jo, to určitě, ale bude, že jo, bude mít tmavý vlásky, tmavší. No, vlásky bude mít. Už jsem viděla, jo, už, to už tam, už tam pláče, ne, ono... Barunko, nechceš spíš dát pejska tady na to, na stůl? Je, ukáž, počkej, nechy, ať brečí. To já ještě nemám natočenou žbreči. Jak na tebe kouká, vidí tu předně. No, ona se ještě tváří přirozeně, protože říkám, na naši Gábinu, když namíříš mobil, tak je.
Ne, no to je linecký. Ne. Říkám, to je prostě rychlo pokus, protože jsem neměla čas. Tak mě musíš dát do srdce teda. To není. Na ten spodek. Ach. Můj pajša. Už má hlad. Přání jedí, zdraví, štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Hlavně to zdraví. Je, my to máme. A pojď to spoukrát. Pojď to spoukrát. Blíž o něco? Jo, výborně. A něco si přej. Přeš něco. To víš, no, vidíš, jak to něco víš. Si přej. Vidíš, něco si přej. Barunko, a kdo to je tady? Kdo to je? Cože? Maruška. Kdo to je? Pomůžeš mi to rozkrájet teď? Dáme jim dortíček ke kávičce. Jo, kdo to je? Ne, že mu sníš tohle. No prosím tě. Tak toho, teď to bude tady pro všechny. Ty, co pak chceš pést? Ty blízalko jedna. Ty blízalko jedna. No, teď se tě rekla, jo? No, koukej. No. Pojďte. Tak kolik nás je? Roste Gábinka. Teď mě vynadala. No, už má přes 5 kilo. A hlí další? Jak je to? To stačí, to se nedá. Má to z bešti vysvětlená. Jsem se upovídaná. A když pojď tamhle, jo, ty dám to všechno, musíš vypovědět, víš? Sičičko. Ještě dál? Co couvej? Sičičko. Dobrý? Sičičko, povím. Pojď jedně. No, jako má náladu. A směj se, viď? No, a povídá. Něco se nám tam, něco se nám tam děje. Trošičku, víš? Zase nějakej prdek nám tam začí. A to potichu. Dívej se na Gábinku. Se na tebe směje. Je tam,
šum šum šemej, kakuna namej, šum šum jednej, komaši šašanej, šemej, kakuna namej, šum šum šemej, šemej, kakuna namej, šum šum šariček, šum šum šariček. Я шаришек, шум-шум шаришек. И там, и замечек, шек, и шек, шек. Катай, шик-шек, опыли, опыли, ошкодай сам. Маменко, купи се на баронку. Як ти спива? Собы. Обожек. A to hladí Kolínkovi. A pusinku jdej na Kolínko. Děkuju. Já jdu tady se mnou běhat. Kam jdeš běhat, prosím tebe. Barborko. Co tam je? Yes. Co tam máme? Myško. Nějaké obrázky. Kdo pak to maloval? Tam maminka. To maminka. Tak jo. Takhle maluje maminka. Jo. Hm, docela dobrý, viď? A teď bude ta paprika. Tak seď ještě. To bude ta paprika. Seď. Jaká paprika? Jo, paprika. Počkej, ne to. To máš ráda tohle, jo? A prokládej si to i tímhletím, jo? No to budeš zdravá holka. Tady máš šunku ještě. Tak. Teda takhle jíst a bez chleba, jo? Jo. No teda, ty se máš. Tak já se jdu taky najíst. Teda. Největší sranda je. Udělej na ní bobičku. To tam já sedím. Tak pojď ke mně. Můžeš jít ke mně, koukej. No. Hady. Počkej, počkej. Co sám? Ježišmarja. Co to je za klíště? Hele. Koukej, jak se besmá Gabinka. Gabiku. Kuky. Ahoj. Budeš si smát na maminku. Já tady mám klíšťáka, podívej. Já tady mám, jo.
máš plnou pusu, tak ti akorát zaskočí. Výborně. Ještě to má druhou sloku, tak to zmáčkni. Běž zajíčku, běž se mi, pober jí to košení, liška se mu schovala, a pak se mu smála. Dobrý. Ale nejradši má, kterou máš nejradši? Tudle, co to je? Princes. Semajna. A tady je? Sejtik. A tady? Voničkej. Voničkej. Ten je malinký. Ten si tady děše. A tam bydí. A tady ten voničkej bydí tady vedle něj. Voničkej bydlí vedle něj. No, to jsou sousedi, jo? Jako ty máš souseda Jelinka, tak on má souseda Vodníka, viď? A co je lepší? No. Vodník. Vodník. Že jo? Ne, já mám spíš žádná čertíka a vodníka. A co říká ten čertík v té pohádce? Já jsem moje čertík. Šikovnej. Tak se to pustíme do Terrisy. Ne, potom. No, to si to pustím dál. Dobře. Neboj, ono to bude, neboj. Prosím. Já jsem toho čertíka potkal v sobotu. Na plese nám tam bylo. A ta herečka to moderovala. Jo? No. A to je ta bělohodné. Tak prosím, jsi smětlo. No, dítě, hnedka, koukej. A teď, děde, co to je tohle paru? Očka sady. A to je kde? Kde to je? Jak je rychlý, ne? Nebude-li prošet než mokem, nebude-li prošet než mokem. A tady? To znáš taky, ne? Tak jaký číslo? 7, jo. Třetí B, bereme si na sebe podobu sence, žirafy i krabice, to je pěkná slyšice. Ještě jedno. No jo, já vím, princeznu, děda ti pak ukáže, počkej, určitě, neboj, všechno bude. Hele, počkej, a tohle je co, pec nám spadla, ještě máš ráda tuhletu. Je, to se mě líbí taky. Co to je? To zvládneš? Dvě jedničky vedle sebe. Přece mnou Šivec perno kobouku. Ještě pešku. No, tak ještě druhá sloka, jo? Pešku, co dělám, že jsi tak vysoká stála, řekl bych vám, hop a skákala. A poslední. Co to je, 12? Thank you.
Co to je? Co to je? Bylo to prší, prší. Vás natočím. Nebo vás Gabi, ona se směje, viď? Na nás často, že? Ty jsi se měla hračky. To je dobře. Čau. No čau. Ej, máš sestřičku. Gabi. Gabiku. Ahoj. Ahoj. Jo. Tak pizza sadu. Ty dup. A okolo svojí osy. Vidí mají duch. Ty to umíš celý, viď? Vy jste šášulové dva, viď? No jo, ty mazlo. Já jsem miminko štěňátko. Ty jsi miminko štěňátko? Aha. Gabi? Já jsem štěňátko. Ty jsi štěňátko? A jak dělá štěňátko? Dělá, ha? Jsi pěkný štěně teda. A co je Gabinka? To je koťátko, viď? To je žába. Žába, Gabinko. To je maminka spíš. Jo, jo. Gabinko spíš maminka. Gabi. Malinko jenom, Barunko. Nemusíš moc, jo? Má tam mašličku. No jo. No co to tam má? A už je pryč.
Sedni si. Sedni ho večer. Vy střídáte se. Koukej se, jak cvičí. Takhle si dáme nohy. Počkej, Baru, nech kábinu. A já se takhle zvedám. Jedna. Dva. Akorát, že vás přes Barunku nevidím. Sedni si, Barunko, a já vás vystřídám. Sedni si. Tak. No co? Tak pojď sem. Tak, zrovnej nožky. Tak, Barunka. Jedna. Dva. Natáhni nohy dozadu, natáhni dozadu. Ale Gabi. Pojď k nám. Pojď. Pojď. Já se směje, víš? Vidíš, ty je blázen. Ahoj, papa. No. No natáčím vás. Jo. Čekám na nějakou akci. Na nějakou akci. A uděláme akci. Ježišmarja. Ježišmarja. Kuky muky. Gabi, taky tam pak to dáš? Já myslel, že budou slepičky tady a oni jsou takhle daleko. Jdem tamhle doprava, na louku kousek. Ale vy jste nějak sem lákali, ne? No, to bych vás tenkrát nelákala na louku, jak půjdem tadyhle z boku. Až jo? Je nelákáme sem. Tak je nebudete volat, dobře. Jo. Jsem zvědavej, jestli nějaká přijde. Ale oni sem fakt běžej, vy jste hrozný. Ukáž. Otoč se k dědovi. Jo. To je hodná, vy. Teda. Taky zkusíš. Tudle. No, podívej. Hodně jí zvedni.
třeba, víš? Tak kterou? No. Ale nehoníme je. Tak. Pojďte k nám. Ne, pomalu, pomalu. Hele, už jdou domů. Asi tam mají... Asi tím tam někdo přišel. Tam bylo slyšet. Tady bydlej. Baru? Barunko, tady bydlej. Ne, ne, dobrý, dobrý. A nahoru a dolů, tak. A pan tam dá kosti. Kostičku tam dá a vy to rozemelete spolu. Dej tam ruku vedle pána, tak. A dolů, zmáčkej to až dolů, tak. Hlavně pano nerozde trst. No. No. Výborně. Musíš mít sílu, viď? Ukázat, no. Tady je Barunka chtěla fotku s Ježečkem, jo? Je, buho. Tady je ta ulička. Barunko, ty se vůbec nedržíš, tak se drž aspoň Heli. No, drž se jí za ruku, až nespadneš. Tohle je Barunka s Krakonošem, no. Co to? Ty tancuješ, víš? Ty tancuješ. Hop, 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 hop. A tady jsme pak byli na hřišti chvíli, tam jo. Byl tartán a posekaná tráva, jenom v jelemnici břega. No, no pojďem. A okay, tadyhle jsme bydleli. A tadyhle hnedka vedle na pozemku měl někdo tak krásnou chalupu. Měla to jaká ženská u Prahy. Hamza zjišťoval, co má i penzion u Prahy někde. Kde to seš? Bez hypotéky to má. Gábinko? Vidíš na to? No jo, kde jsi to byla? Tak počkáme ještě na tátu. Barunka, běžíš. Počkáme na dědu, jo? Aby děda z těch fotek taky něco. Pojď k nám, Gabi, pojď. Pojď k nám, pojď. Gabiko! Dej, dej mi Ježička, dej. Malinké. Můžem, začínáme. Děda tě natáčí, musíš říct. Ze zdi na mě tu pězíra, po trezoru temná díra. Poznám jí však bez nesnází, že tam nepochybně něco schází. Bez těbe totiž po dědovi, vejky dělžu ošejavý. Mám tedy ztrátu, zdánlivě minimální. Výborně. Či to máš mobil? Mám ty? To je ovladač. Co? Jo. A Gábinko, můžeš ještě udělat dědovi Indiána. Nebo... Jak se dělá Indián? Indián. Ještě. No to je nádhera. Úplná princezna. Už se ti tam nic nevejde, viď?
Teda, jasná. Nepřepijte zázvoj, já řekám to. Pospíchá. Že jí nízka, já spíchá. Že jí pytel. Já spíchá. No a pak z našeho žena spáře. A toho pána neznám. Jakýho pána? Jakýho pána? Kam si dáváš nožičku? Sem? Mami, navíc doma obědáš tady. A kde pak máš dáváčko ještě meloun? Co to dělá? Co, pak ještě chceš melouna? Gábi, taky tancuje, a ať ti to nespadne. Jste tak divoký, že to je teda... Máš taky mobila, viď? Co se ti stalo? Rychlejc, přidej. Ať se zahřeješ. To je odkud voda ta žena? Tohle je moje pitná z kohoutku. Jo. Tak jo. Ale kdyby to lisi těm, že můžu dosáhnout tak to mě cel. Nemůžeš prohradit. To má v sebe. Jo.
Ty, tak ty už to je paráda, ty už sama sedíš u stolu. Jo, vidím, že to je nejvíc. A Baruška, kamarádi s tím je? Tam, já jsem viděla nějaký kamarádky. Kamarádíš se tam vedle, máš kámoše nějaký? No, tam dvě. Šárinka? Jo. Mm-hmm. A kámoši ty se, jo? Gabi. Kuka. Kuku. Kuk. Udělej sýr, Barunka to už umí sýr udělat. Sýr, no. A. Dáváte jí tam vodu? Jo. Máš tam vodičku, viď? Babičku, jo. Tady, jo. No, jo. Tady máš vodičku. No. Tak si plác, plác. Ne, fuj. Ne. Co pak tam je? Co pak tam je? Ahoj. Strejda přišel. Ahoj. Ty jsi divok, viď? Jaký to je pivo, dobrý? Výborný, Martine. Krásně pálí trošku na jazyku. Hm. Bych jich vzal víc, kdybych já jsem to už nepobral. Prosím tě, jít z toho do vás. Ne, au, nějaká žížala tady je. Žížala přilezla. Au, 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 au. Pozor. Jaj, nebouchla ses? Ne? Jo, další dárek od Martina. Ještě babičce taky. Babičko, no, mám stát? Nemusíš. Všechno nejlepší. No, děkuji. Hlavně zdraví. To je směvavá babička. To je hlavně. No. No. No pro vás, no tady máme s Martinem. Co to je? A hezky popřej, manželko. A všemu všechno nejlepší. No, a hlavně zdravíčka. No, to je hlavní. Děkuji. Babi. Víš, že tě mám stejně nejradši. Jo, jo.
nejlepší, hlavně zdravíčko. Děkuji. A ještě Gabíka. Ještě štěstí přejeme vy. Babičce. Ona trpí na dědu jenom. Tak co jsi mě tam dala? Pro pravý oko. No tak já jako nezavírám žádný oko, ale ten pravý, no. Já jsem učil, jak na to pravý. No. Je tam. Jenom úplně z těch prstů sklouznou, víš? Jo. Ty ty prsty sklouznou. Tak hlava. Jo, má to sílu. To byl málem střed. Nejvíc jsme střílili jak dva těhotné. Maru, bude zákusek. Můžeš. Můžu, jo? No. No, skoro. Ještě. Můžeš si jít trošku blíž. Můžu si jít blíž, jo. Tak takhle, jo? No. Tě! Poslední dva. Stačí ti šípy vůbec? No, pak poslední, naposledný. Péťo. Nedělej ostudu. Hele, a Honza je tady. Pořádně to natáhne. Tady mi rozdělej mašličku. Tady mašličku. A musíš říct všechno nejlepší. Tady mašličku. Tady mašličku rozděláme. Ale je to k narozeninám, jej Maru. Co to je? To je něco tady. To je něco tady. Svátek mám, takže prosím, v listopadu. Mám se o obrácení. Hefron.